Máme za sebou téměř 5 týdnů pandemie, kterou řeší v této chvíli celý svět. Já osobně si myslím, že to probíhá tak, jak jsme to plánovali. Ve včerejším vystoupení vlády zazněla celá řada pozitivních záležitostí. Jedná se o to, že samozřejmě ten nárůst nakažení nebo absolvování nemoci COVID-19 zřejmě nelze 100% zastavit. Nicméně to šíření už je na hranici, které zdá se je pod kontrolou. Zopakuju pouze to, že se blížíme tedy počtu 6 tisíc v České republice a je logické, že i hranice se těchto věcí dotýkají. My jsme byli poměrně tvrdí tady na Moravě, v Přerově, v Lipníku i v Hranicích. A tak jsme dlouhou dobu měli zaznamenáno číslo pouze 2 lidi, kteří byli pozitivně testováni, ale v této chvíli musím říct, že číslo se zvedá a máme jich téměř 16. Z toho důvodu už ale krajská hygiena a také spolupráce s bezpečnostním výborem jsou poměrně dobře nastaveny, takže se tyto případy velmi pečlivě sledují, trasují se a lidé se posílají do karantény, aby absolvovali tedy tu očistu. Já osobně se domnívám, že z toho lze vyvodit, že budeme svědky dalšího šíření této nemoci, ale i procento, i zvládání hospitalizace je na poměrně velmi dobré úrovni a já tedy moc si přeji, moc doufám, že nebudeme zaznamenávat žádné ztráty na životy. Přesto v této chvíli apeluji na to, aby si lidé uvědomovali vážnost této situace a je na nás, především na nás všech, abychom byli odpovědní a abychom se tedy po naučení z této situace chovali tak, aby jsme nepřispívali k šíření této pandemie. Hranice pracují ve všech směrech. Já si myslím, že vnímáte, jak se chová hranická nemocnice. Hranická nemocnice přijela 10 opatření s poděkováním personálu. Zvládáme veškeré situace, funguje nám testovací místo. Do několika hodin máme výsledky, takže známe situaci. A pan ředitel Solich velice pečlivě dbá na to, abychom nepřišli o odborné pracovníky. V domově seniorů jsme na tom také poměrně s velkou zátěží. Důvodem je to, že domov seniorů nejenom pečuje o staré lidi, ale také pečuje o lidi v rodinách a lidi, kteří už mají z pohledu věku nebo z pohledu svého zajištění v domácnostech poměrně velké problémy s tím, jak zajišťovat své životní potřeby. A tak se logicky dotýkáme personálem a celou to činností i rodin a případů, které jsou v trasování pozitivně testováni a musíme přijímat celou řadu opatření, děláme ionizace aut, čistíme prostory, musíme přistoupit k dezinfekci pracovišť. Velice pečlivě dbáme na to, aby personál tohoto ústavu domova seniorů byl v pořádku, aby jsme nepřispěli nikde a nikým k ohrožení zdraví lidí, kteří v našem domově seniorů jsou. I naše město v této chvíli přistupuje k celé řadě opatření, které by měly v budoucnu pomáhat. Jistě jste včera zaznamenali jednání parlamentu. Já si velice vážím toho, že opozice i koalice vlastně v Senátu i v parlamentu České republiky se shodla na celé řadě významných opatření, které budou chránit občanskou veřejnost, poskytla dotace osobám samostatně výdělečně činným, zajistila ochranu lidem, kteří jsou v nájemním bydlení a celou řadu dalších věcí,
Myslím si, že každý by se s tím měl seznámit a pokud to logicky někdo potřebuje, tak aby tyto záležitosti využil. Já si myslím, že ta budoucnost nebude snadná proti tomu, na co jsme byli zvyklí, protože včera jsem například chodil okolo řeky a musím říct, že už teď je třeba si uvědomovat, že je nedostatek vody. Z tohoto důvodu bych apeloval na to, aby si všichni, kteří potřebují letní zásobování na zahrádky, zahrady a jiné, tak aby si skutečně pořídili zásobníky nebo barely, které budou zachytávat dešťovou vodu, protože zdá se, že průměrná teplota je opět výše, než tomu bylo v minulosti a že s vodou tedy budou významné problémy. Dalším problémem, který by mohl zhoršovat situaci, je samozřejmě prašnost a vůbec prach PM10, protože zdá se, že je to jedna z veličin, která k přenosu COVID-19 přispívá. Proto si myslím, že je důležité, abychom zůstali u ochrany respiračních záležitostí, protože může to být jeden z prvků, které budou situaci zhoršovat. V této chvíli se vláda připravuje, že by už z části nastartovala ekonomiku. Myslím si, že dneska lze konstatovat, že je to již krok promyšlený, protože není možné podniky a veškeré ekonomické a hospodářské záležitosti držet do nekonečna, protože každý, kdo sleduje náklady na tuto situaci, tak ví, že opravdu do státního rozpočtu se to promítá v miliardách týdně. Takže z tohoto titulu je jasné, že k uvolnění ekonomiky dojde. Já osobně si myslím, že to není zase tak dlouhá doba, aby jsme nebyli schopni nastartovat. Přesto i město Hranice bude dělat všechno pro to, aby pomáhalo svým občanům, aby pomáhalo svým lidem, kteří podnikají jako osoby výdělečně činné, a aby pomáhalo podnikům. Z tohoto důvodu město už zahájilo diskuzi na ekonomické téma. Připravujeme se na to, co signalizují nejenom z vlády, ale také banky, a to je propad financování veřejného sektoru, který se odhaduje na 10 až 20 %. Jinými slovy, do absolutního rozpočtu města to může být částka, která bude v desítkách milionů korun. Zhruba máme spočítáno, že 10% poklesu ze státního rozpočtu učiní u nás v Hranicích zhruba 30 milionů korun. Z tohoto důvodu je také nutné se zabývat tím, na koho tyto záležitosti dopadnou. Z tohoto důvodu jsme zrušili výběr poplatků ve školách, školních družinách. Odpustili jsme nájmy v našich prostorech, které pronajímá město. Odstoupili jsme od uplatňování inflace. Dáváme maximum věcí, které jsme nakoupili a nakupujeme pro budoucnost, zdarma do našich provozů. Budeme velice pečlivě sledovat stav v rodinách, to znamená, abychom případně byli schopni zasáhnout na všech oblastech pro seniory v oblasti odpadového hospodářství a jiné věci. Já nejsem příznivcem toho, aby jsme všechno udělali nyní, protože je logické, že vláda České republiky je v jiné situaci, ona musí tyto věci připravit především do legislativy, takže ten předstih je logický, ale já si myslím, že my, kteří žijeme v Hranicích, budeme vidět ty dopady a osobně se domnívám, že zastupitelstvo je schopno reagovat velice pružně. Co se týká přímé ochrany, stát se snažil a nelze mu vyčítat, že to bylo ze dne na den špatné, zajistit především obchodní systémy, ty sociální systémy a nemocnice.
My jsme k tomu přidali naši snahu, zabezpečili jsme celou řadu dodávek, zabezpečili jsme v nemocnici kombinézy, v této chvíli už z Číny napřímo do hranic proudí dodávky respirátorů třídy 2 až 3. V této chvíli už je testujeme na nemocnici, ta dodávka základní by měla být 10 tisíc. Takže lze říci, že po stránce profesionálního zajištění těch odborných pracovišť už jsme na tom velmi dobře. A zbývá tedy poděkovat za jednu věc, kterou bych obzvlášť chtěl vyzdvihnout, a to je chování našich lidí v hranicích. Protože v den, kdy jsme se rozhodli, že přistoupíme na tuto ochranu, tak ji lidé vzali natolik vážně, že téměř během 2 až 3 dní veškeré rodiny si našily a zaopatřily roušky své a město během 2 dní bylo v tomto směru zajištěno. Přesto si myslím, že někteří lidé, tyto, především starší lidé, tyto možnosti neměli, takže musím poděkovat například skupině okolo hranice pod rouškou, kde včera, když jsem přebíral další dodávku zhruba 200 kusů, tak jsme vlastně společně konstatovali, že tato skupina našila minimálně 7 tisíc roušek pro občany zde v hranicích. Což si myslím, že je tedy obdivuhodné. Je to něco, za co bych chtěl samozřejmě poděkovat. A přestože jsem na Facebooku viděl i negativní ohlasy na to, že se snad město nebo dokonce já jako starosta na této věci zviditelňujem, není tomu tak, přátelé. Já jsem se od začátku snažil, aby hranice a hranická radnice byl především ten distribuční bod, protože u nás se schází informace, ty informace jdou z ministerstev, jdou od krajského štábu, bezpečnostní rady, jdou sem samozřejmě požadavky všech těch odborných subjektů. My jsme v kontaktu s podniky i s obchodními systémy a tak je logické, že když nikdo není přímo napojen a nemá ty znalosti těch lidí tady v hranicích, tak se obrátí na úřad. Takže celý ten provozní štáb, který tady od začátku fungoval, přijímal to, co kdo nabídl, a samozřejmě jsme se nezištně snažili tyto věci a dodávky spravedlivě rozdělovat. Ono té práce opravdu není málo. Ten důvod je ten, že my zároveň jako město s přenesenou působností státní správy fungujeme také pro 31 obcí. Přes nás jdou materiálové dodávky, starostům těchto obcí zajišťujeme distribuci dezinfekčních prostředků i jiných ochranných záležitostí. Zabýváme se samozřejmě logistikou a zabýváme se také distribucí řešení otázek, které z toho vyplývají. Takže na závěr mi dovolte ještě zopakovat to číslo, které bych byl rád, aby nebylo přijímáno negativně, protože číslo 16 pro celý okres v Přerově není tak vysoké. Jsou to lidé, kteří tady tuto nákazu nešíří, jsou tedy ve spojení s krajskou hygienickou stanicí a jsou v karanténách. A zdá se, že 90% těchto lidí absolvuje 10-14 denní karanténu a budou v pořádku. To šíření nezastavíme, my tady v hranicích v této chvíli sledujeme pouze 3 nebo 4 případy, 2 z nich znáte. A jsou to případy, které nejsou závažné a nejsou takzvaně, nejsou volně mezi lidmi. Takže já osobně věřím tomu, že postupně tu situaci zvládneme. Nebude to v oblasti týdnů, myslím si, že to budeme ještě společně řešit několik měsíců, ale ten závěr v létě si myslím, že bude dobrý a optimistický. Takže všem vám děkuji za odpovědnost, kterou jste projevili, a já doufám, že už se nikdo dneska nebude mračit na toho, kdo případně touto nákazou bude zasažen.